textu máme vloženou tabulku a tabulce chceme přiřadit popisek. Aby se však popisek zobrazil správně u tabulky, musíme si pomoct opět textovým polem. Textové pole proto vložíme do textu, nahoře na kartě vložení, najdeme záložku text a je tam textové pole. Vložíme jednoduché textové pole. Toto textové pole rovnou na kartě domů zarovnáme na střed, aby veškerý jeho obsah byl ve středu, a přesuneme do tohoto textového pole tabulku. Smažeme text, který tam původně byl. Textové pole rozšíříme tak, aby se tam vlezla celá tabulka. A zarovnáme ho stejně, jako předtím byla zarovnaná tabulka. To znamená, vpravo nahoře klikneme na možnosti rozložení s obtékáním textu nahoře a dole. Zobrazit další možnosti, vodorovné zarovnání na střed vzhledem k okraji, svislé zarovnání nahoru vzhledem k okraji. Nyní nám zbývá vložit titulku, a to tak, že klikneme buď pravým tlačítkem na tabulku, kde máme možnost vložit titulek, anebo nahoře mezi kartami je karta reference, kde máme možnost opět vložit titulek. Tabulka 1, dáme jí název první tabulka a upozorňuji, že dle typografických pravidel se nadpis tabulky umísťuje nad tabulku. OK. Ještě můžeme tento text zarovnat na střed. A poslední věc, kterou upravíme, tak je černý rámeček kolem textového pole. To znamená, pravým tlačítkem klikneme na textové pole, dáme formát obrazce a čáru změníme na možnost bez čáry. A máme hotový popisek tabulky. Ještě si můžeme upravit spodní okraj.